Já pocházím, to už každý ví, z hokejové rodiny. Vlastně otec bývalý hokejista, potom funkcionář. Můj strýc Laďa Maršalík, bývalý vynikající vsetínský hokejista, tak určitě nic jiného než hokej asi v naší rodině nemohlo být. Takže někdy ve čtvrté třídě mě otec přivedl na zimní stadion. Ne poprvé, protože na ten zimní stadion jsem chodíval, ale přivedl mě tam a když jsem byl poprvé zaregistrovaný, když jsem měl nějakou registračku a od té doby vlastně nějak začínal můj hokejový život. Přiznám se, že si z té doby si toho moc nepamatuji. Určitě tam probíhala tehdy vlastně zastřešení nebo začínalo zastřešení zimního stadionu na Lapači. To jsou takové ty vzpomínky z mládí. Pamatuju si mé spoluhráče velice dobře, protože moji spoluhráči, dá se říct, až od té čtvrté až do osmé třídy byl Petr Najman a Radek Hambálek. Ty si pamatuji velice dobře, protože tak byla se skládána naše první lajna. A v obraně nám hrál můj velký kamarád a Dušan Machala, vynikající kuchař. Takže tohle mě takhle utkvělo, na to jsem si teďkom vzpomněl. Laďa Maršalík, můj strýc, vlastně on byl na vojně a dovezl mě z tam první hokejku Titanku a to byl takový každého sen v té době mít takovou hokejku a dá se říct, že tam možná začal takový ten velký zlom, že by ze mě mohl být dobrý hokejista. Nic jiného než hokeju u nás se neprobíralo, jako byly i jiné sporty, ale jak jsem říkal, když bylo pravidelně večer sportovní noviny, tak to nesměl nikdo u nás promluvit. Jsme hleděli na sportovní zprávy, kdy tam bude jenom něco z hokeje, takže, jak jsem řekl, ten hokej byl u nás prvořady. Chovali jsme se k sobě jako bráchové. Byli jsme hodně rivalové, před barákem jsme pravidelně proti sobě hrávali, takže spíš to bylo takové mezi náma i taková ta správná rivalita. Vlastně, když jsem šel do učňáku, tak jsme přemýšleli, co budu dělat. Otec vlastně jako bývalý gottwaldovský hráč, tak měl nějaké známé ve Zlíně, takže víceméně se to domluvilo tak, že jsem šel pracovat jako strojní mechanik do ZPS, do Zlína. A tam vlastně jsem šel hrát do mladšího dorostu. Nebylo to nic lehkého, protože ten náš ročník 74 a ročník 73 byl tak nabušený, protože já jsem se vlastně nedostal ani do toho prvního týmu a první rok jsem hrál v Bčku. Bčku, tehdy jsem se tam potkal i s Petrem Čajánkem, který se nedostal do prvního týmu, Patrik Hučko, takoví hráči vlastně tehdy hráli v Bčku a tam jsem si nějak pomalu začal uvědomovat, že něco pro to musím udělat, abych se dostal výš, no. A tam jsem opravdu začal, nebo byl takový ten zlom, kdy mi to i v té hlavě nějak přeskočilo, že musím něco na sobě dělat, abych byl lepší než ti ostatní, protože ta konkurence tam byla opravdu velká. A tam jsem opravdu poznal, že bez práce, jak se říká, nejsou koláče. A vlastně nějak postupně jsem začal na sobě pracovat a přišel vlastně druhý rok v mladším dorostu a opravdu ta konkurence opět byla tak veliká, že jeli jsme na turnaj do Olomouce a tehdy onemocněl nějaký obránce a náš trenér Stuchlík, tak mi řekl: Tesile, hraješ celý život levé křídlo dozadu, půjdeš hrát do obrany. A tam vlastně, dá se říct, byl takový ten
zlom té kariéry, že vlastně z předělaného předělali mě na obránce. Tehdy celou sezónu jsem odehrál s Pavlem Kovalčíkem, s kterým jsem potom hrál i vlastně extraligu. Je to výhoda v tom, že určitě se tolik v té obraně nebruslí a já jsem nehrál takový ten fyzický úplně hokej, protože já jsem v té době vážil nějakých 80 kilo, takže jsem využíval ty přednosti toho útočníka, takže hodně jsem útočil, hodně jsem podporoval ten útok, takže spíš jsem byl, jak se říká, takový ten čtvrtý útočník. I když jsem hrál ve Zlíně, tak pořád jsem srdcem v Setiňákem, takže ty postupy a všechno, nebo ten postup do té extraligy jsem vnímal hodně, protože já, i když jsem hrál ve Zlíně, tak já jsem skoro denně dojížděl do Vsetína, takže já jsem tady s těma lidma byl furt v kontaktu, takže ty hecovačky a tady tohle probíhalo. Takže i když jsem tu přijel jako soupeř, tak vždycky jsem chtěl ukázat se v nejlepším světle těm mojím kamarádům a těm lidem, že prostě mě to vyhecovalo víc než v těch jiných zápasech. A určitě na druhé straně vlastně otec jako hospodář, takže i když jsem hrál ve Zlíně, tak to srdíčko pořád bylo na Vsetíně. Pamatuju si ten rozhodující zápas velice dobře, i to prodloužení, protože tehdy před tím prodloužením přišel za mnou vlastně v tom tunelu, jak my chodíme ve Zlíně do kabiny, tak za mnou přišel pan Vujtek a říká mi tím ostravským přízvukem: Radime, věří si na nájezdy? Říkám: trenére, věřím. No a dopadlo to, jak to dopadlo. Vlastně byl jsem u mantinelu, čekal jsem nahrávku od Pavla Kovalčíka a tehdy mu to zůstalo v té vodě a Rostě Vlach to tam zasunul do té brány. No. Takže v tomto mě to vlastně utkylo, protože já celou tu přestávku už jsem měl v hlavě, se přiznám, jak pojedu, co udělám za nájezd, protože do té doby jsem ještě nikdy žádný nájezd nejel a už jsem to viděl, že pojedu v takovém velkém zápase, pojedu nájezd. No. Když jsme nehráli třeba my ve Zlíně nebo něco bylo, tak jsem se jel dívat na zápasy ve Vsetíně a tehdy jsme byli v kontaktu už s majitelem, s Romanem Zubíkem a nějak během té poslední sezóny, když jsem věděl, že mi končí smlouva, tak už jsme byli v nějakém kontaktu a už jsme se domlouvali vlastně na další sezóně. Určitě tam byly nabídky ještě z jiných klubů, chtěli mě i ve Zlíně, ale prostě já jsem chtěl se vrátit na ten Vsetín a chtěl jsem ještě mu pomoct k nějakému tomu titulu. Tak ta první sezóna na tom Vsetíně z mojí strany nebyla bůhví jaká, protože já jsem si v letní přípravě zranil kotník, to si pamatuju, a podvrtl jsem si ho docela hodně, takže mě to omezovalo v těch začátkách velmi. Ty očekávání od těch lidí si myslím, že byly velké. I já jsem si to ze začátku hodně bral, takže myslím si, i proto se mi nedařilo tak, jak by se mi dařilo. A ta první sezóna, jak jsem řekl, nebyla taková, ale potom už od té další sezóny, kdy si myslím, že už jsem podával takové ty výkony, jak bych si představoval já i fanoušci Vsetína. První můj titul na Vsetíně, kdy se hrálo vlastně v Třinci a vyhrál se titul v Třinci a slavilo se, já, který nikdy nějak moc nepijí, takže i já jsem popíjel šampaňské všechno, radoval jsem se z toho a teď sedneme do autobusu, tak čekám všechno, jak to bude probíhat, tak všichni popíjeli, slavilo se, výborná nálada a já jsem zrovna seděl, vedle mě seděl Tomáš Kapusta, ten si četl Biblii a přede mnou byl Tonda Stavěňa a ten si četl knížku. Tak to jsem tehdy říkal, no, pěkné slavení, no. Vždycky, když nějaký hráč odešel nebo nějací hráči odešli, tak vždycky se to nějak dobře doplnilo. Takže musím říct, že i
i management v té době dobře nakupoval, že to dobře doplňoval a vždycky zůstávalo nějaké to jádro, které už mělo takové ty zkušenosti, ale mělo furt pořád takový ten hlad po tom vítězství, pořád něco dokázat a i tohle hrálo velkou roli. Dobře doplnit vždycky to dobré vsetínské jádro. A potom, když se k tomu nabalili ti vsetínští fanoušci na tom našem Lapači, tak to byla taková ta velká doména toho vsetínského hokeje. My jsme pořád žili pospolu. Ráno se otrénovalo, šlo se na oběd společně do restaurace k Vychopňům, pak byl odpočinek a najednou odpoledne se přišlo do kabiny a zas 10, 12, až 15 kluků zase bylo v kabině pospolu a byla taková ta soudružnost, taková ta parta, prostě, která furt držela pospolu a proto ti hráči, i co jsem teď v kontaktu, tak všichni říkají, že na tom Vsetíně to bylo jedinečné v tom, že pořád, že jsme takhle drželi a ti lidi, jak vedení, všichni kolem toho, co se kolem toho hokeje motali, tak všichni prostě byli fajn, byla taková ta pár, jak se zpívá, my jsme Valaši jedna rodina. Hodně jsem hrál, dá se říct, s Pavlem Zubíčkem, s kterým jsem si rozuměl. Pavel byl takový hodně důrazný, hrál to jednoduše, takže hodně, velmi dobře se mi hrálo s Pavlem. Jednu sezonu i jsem hrával hodně s Honzou Srdinkem, který taky je takový typ toho důrazného hráče, takže mě to tady tak hodně vyhovovalo, že já jsem byl takový ten ofenzivnější, oni byli víc tak dozadu, že oni to tam za mě zaskakovali, ty minely vzadu. Tak ta poslední sezóna, rok 2001, dá se říct, že asi byl takový můj vrchol v kariéře. Ten průběh té sezóny už nebyl takový, jak jsme si představovali. A to si myslím, že na to, jak ta sezóna probíhala, takže jsme ji opravdu zvládli na výbornou. Tehdy si pamatuju, že před každým playoff vždycky přišel pan Zubík do kabiny a říkal, chlapi, máte za titul, protože nic jiného se v té době nebralo, takové a takové peníze. Protože do té doby nikdo neměl ve smlouvě, kdo jaké prémie, tak vždycky řekl, máte takové a takové peníze. A stalo se to, co se stalo, v semifinále nám pana Zubíka zavřeli. Takže co teď? No, tak přišel tehdy do kabiny vlastně sportovní manažer pan Štefl a říká nám, chlapi, pana Zubíka nám zavřeli, to, co vám slíbil pan Zubík, to vám slíbil pan Zubík, to já vám splnit nemůžu. Co já vám můžu splnit, tak je bečka piva a prase. Takže tehdy si pamatuju, co právě udělala ta parta v tom týmu a my jsme vlastně získali vlastně poslední titul toho Vsetína. Ta poslední sezóna, jak jsem říkal, byla výjimečná i v tom, že když si vzpomenu z mojí strany, tak přišlo semifinále ze Slavii. A já jsem měl tehdy problémy, protože mě našli ledvinové kameny. A ráno dělám si čaj, klasický snídaně, před zápasem, před rozbruslením a já jsem dostal ledvinovou koliku. Vyvrátil jsem se, nemohl jsem se hýbat, jak jsem se po chvilce probral, tak jsem zajel do nemocnice za panem Šťastným urologem. Pan Šťastný mě píchl velkou, ale opravdu tehdy, jak jsem to viděl, velkou injekci magnézie. A já jsem, abych mohl vůbec odehrát zápas, a ten zápas jsem zvládl a ještě jsem dával v tom zápase góla. Normálně všechny góly si nepamatuji, ale tady tohle mě utkvělo, protože se stala tady ta příhoda. Poslední přípravný zápas před mistrovstvím světa v roce 2001, tehdy mě volal můj agent a říká mě, ať hraju v klidu, že se na mě přijedou podívat klub NHL z Minnesota Wild
a tehdy jsem měl vlastně i nabídku z dalšího švýcarského klubu z Ambry Piota, takže určitě nějaké ty nabídky tam byly, volali mě i jiné extraligové týmy, ale stalo se to, co se stalo, v tom zápase jsem si vlastně natrhl ten přitahovač a tehdy jsem nevěděl, co se bude dít, takže přemýšlel jsem, co bude, jak to bude. Tehdy, protože jsem měl to zranění a nevěděl, jak to dlouho bude trvat, tak jsem se bál jít z mojí strany do toho Švýcarska, protože jsem nevěděl, co mě tam bude čekat, neuměl jsem řeč, takže, jak jsem říkal, jsem takový ten domácký typ, tak vyhrála nabídka z Vítkovic, protože nebyli tak daleko, bylo to přijatelně blízko a líbil se mi tam ten zájem trenéra Adamčíka, i ten tým, jak tam byl poskládaný, takže tehdy jsem se rozhodl pro Vítkovice. Poslední sezóna ve Zlíně mi nevyšla podle mojich představ, protože už z předešlé sezóny, kdy jsme vyhráli titul, tak jsem měl problémy s tříslama a tolik jsem netrénoval, nebyl jsem v takové kondici optimální, jak bych si představoval, takže jsem se rozhodl, že to ve Zlíně ukončím a půjdu pomoc mateřskému klubu zpátky do Vsetína porovat se o ten postup do první ligy. Jako hráčovi se mi to nepodařilo, ale potom vlastně jsem dostal od vedení Vsetína nabídku, abych jim pomohl v tom, že bych byl jako sportovní manažer a že abych jim pomohl hledat hráče a aby jsme vlastně společně dosáhli toho cíle postup do první ligy. Myslím si, že první liga je pro Vsetín, nechci říct, že vytoužená, ale všichni jsme si přáli, aby jsme do té první ligy postoupili, byl to i náš velký cíl, to se nám splnilo. A teď ve skrytu duše bychom měli zájem se porvat i o tu extraligu. Můj hnací motor je určitě ten fanoušek. Tady ta naše, jak jsem říkal několikrát, ta fanouškovská základna, ten Vsetín vždycky tím okem žil a to je ten hnací motor, proč to dělám tak, jak to dělám. Dá se říct, jsme na tom zimáku od rána do večera a tím hokejem žiju i po té kariéře, ale trošku v jiné funkci. Nikdy jsem, že bych měl úplně nějaké sny i jako hráč, že bych chtěl někdy hrát v NHL. Nebyl to žádný můj sen. Prostě dělal jsem proto všechno, jak když jsem hrával, tak vždycky jsem říkal, že když proto budu dělat všechno, že se mi to nějak vrátí. I když budu dělat naplno i tu manažerskou práci, tak vždycky třeba nějaký ten bombonek přijde i navíc. To byly krásné 3 roky, třetí byl horší, ale hokejově to bylo pořád stejný. Bylo to... Tam jsme se opravdu bavili hokejem, i když to bylo náročné, protože my jsme museli dokazovat každý den, že na to máme. Museli jsme vyhrávat, když jsme prohráli kdekoliv, tak jsme teda dostali za uši. My jsme měli v té době konkurenta Spartu a to byly parádní zápasy. Jo. Vyloženě byla tam parta lidí, kteří si sedli a kteří vlastně tu chemii toho týmu dávali dohromady a proto do toho týmu třeba mohli přijít. Jo. Byli hráči třeba z reprezentace, kteří by do Vsetína určitě nemohli přijít. Já to dokážu říct na tom, že jsem tam chtěl být už o rok dřív. Nepustili mě tady z tohohle klubu z motoru a už právě ty zápasy, které jsme hráli proti sobě, tak kluci ze Vsetína už věděli, že jsem tam měl být, že tam příští rok budu, tak to bylo takový zvláštní, že jsem si vydobil pozici, že mě snesou a že mě tam chtějí. Takže to na tom jakoby dokresluje to, že
hráči vlastně ovlivňovali to, na čem se potom majitel klubu domluvil s trenérama. To, co jsme uměli, jsme dokázali dát pro ten tým, protože tam každý měl nějakou svoji roli a musel zkousnout i to, co by jinde hrál, přesilovky, oslabení, a tady jsme se museli dohodnout. Museli jsme otrénovat parádní tréninky, spoustu zápasů. V té době jsme byli hráči, kteří hráli za sezonu 110-115 zápasů. To bylo až neuvěřitelné, a takže i přinutit se trénovat a najít si čas to oslavit a pak zase trénovat, nebylo to jednoduché. Se hrála Evropská liga, nároďák a liga, a dalo to byly opravdu, to se dá dohledat. To byly mistrovské zápasy, to bylo neuvěřitelné. To se hrálo bez dna volna. Pořád se jelo, lítalo se po Evropě, jo, to znamená, nebylo to jednoduché. Ale to byly parádní roky na krásném místě, s úžasnýma divákama, s úžasnýma lidma, který jsme potkávali venku na procházkách ve městě. To prostě, tam je to takový jiný prostředí. Valaši jsou Valaši. Já tam byl 2 sezóny, 2x se vyhrál titul, ale vzpomínám spíš na to okolo. No. Tím, jak to město bylo malý, tak jsme se po každém zápase někde potkali, se rozjeli 3 různé proudy, nakonec jsme stejně všichni skončili spolu, všichni jsme drželi pohromadě. Víceméně se nedalo ani nic moc vymýšlet, než se potkávat, a fakt se tam chodilo, malí kluci chodili každý odpoledne na halu, buď jako pracovat, nebo dělat blbosti, nebo jsme šli někam a hráli jsme nějaký videohry v nějakém tam baru. My jsme tam přišli jako mladí Janci s Ondrou Kratěnou a s Honzou Tomajkem, a Krtek tam byl o rok dřív. A dělali jsme tam nějakou tu třetí lineu kompar, samozřejmě to hlavní stálo na jiných hvězdách, ale myslím si, že když jsme hráli proti Spartě, proti Petrovi Nedvědovi, tak jsme hráli přímo na ně osobní obranu s Bobo Stantěn s náma. Petr Nedvěd asi 20 dostal Franta Kučera, vím, že byli z nás jako nešťastný. Postoupili jsme playoff, takový jako dostali jsme roli, dostali jsme důvěru, samozřejmě jsme ji museli spletit nějakýma výkonama, ale v obklopení prostě nejlepších hráčů, co mohli být tady u nás v té době, tak to vypadalo jednoduše všechno. Jsme k sobě měli blízko lidsky a fungovalo to, byli jsme jakoby každý jiný typ. S tím, že tam jako ten Honza Tomajko byl takový ten submisivní, jako takový ten nikdy neremcal, když nedostal tolik prostoru, nebo když neudělal tolik bodů. A to je taky potřeba, no, nemůžou být tři kohouti v jedné lajně. A tedy, takže ono to celkově, ta chemie klapala, no. Člověk se tam cítil hrozně dobře, hrozně jako doma. Vyhrálo se Roman Čechmánek na vrcholu slávy ty leta, co tam byl, prostě jsme věděli, že dostane 1 gól maximálně, a to ještě, když jsme vedli 1-0, jsme věděli, že už ten zápas pravděpodobně vyhrajem. Vzpomínám si, když se mojí první sezonu tam, když jsme někde prohráli jednou po jejich zápasech, tak už v autobuse Tonda Stavěňa s Dopim a s Lexou Jaškinem řešili, že co budeme dělat jinak, že takhle by to nešlo. Tak dál, no, vzpomínám si na historky, kdy jsme hrálo se na 3 vítězný, po 2 domácích zápasech jsme vedli 2-0 a seděli jsme v hospodě Svátek Milaradek, Bělohlav, a my jsme si tam dávali fernety, protože jsme věděli, že 3x nás nikdo neporazí za sebou, jo, takže jsme se prostě ožrali, pak jsme jeli do Vítkovic, tam jsme první zápas prohráli, ale druhý už jsme vyhráli a byli jsme ve semifinále. Kvídle, jako tam to všechno šlo tak nějak jako, všechno šlo tak nějak samo sebou, no. Samozřejmě podpořený tím tou kvalitou hráčskou, no. V podstatě hráčů ještě potom, po různých mistrovstvích světa, tak odcházelo do NHL, už víceméně to vypadalo na jakoby závěrečnou fázi kariéry v vozovkách, a spousta frajerů ještě ze Vsetína se vrátila zpátky a něco odehrála v NHL a něco někde ještě významného pro český hokej udělala, takže tam to rozhodně bylo. Když přišel Patý s Prochym, tak byli
byli 3 dny ve Vsetíně a probudil jsem se s nima někde na nějaký přistýlce v nějakém hotelu, kde oni bydleli a vletěli do toho naplno taky. Chvilku se adaptovali, potom nám vystřídali playoff jedno, no, takže takový, jako tam se, všem se tam dařilo, všichni tam chtěli hrát, každý se tam cítil jako doma. Jsem rád, že jsem teda k tomuhle tomu mohl přičichnout na chvíli, no, k těm starým časům. Spoustu jsem se naučil, jako co to obnáší, vlastně být nějaký profi hokejista. A taky člověk načichne tím nějakým úspěchem, jako ono, když se vyhrává, tak jako najednou to člověk chce zás, jako a furt další zápas. A je to takový, od té doby tak nějak nesouhlasím s těma teoriema, že ty, co nikdy nic nevyhráli, že jsou hladovější. On je hladovější, ten člověk, co to pozná, jak to chutná, tak pak na to má chuť daleko větší. No. Jak ten žralok, když si kousne do člověka, tak taky pak jako... Takže to si myslím, že víceméně tohle mě nastartovalo tak nějak potom do budoucna už tenhle ten jako, tahle ta touha o ně jako to znova získat. Vsetín byl fenomén. Podařilo se to, co si myslím, že v dnešní době už se asi těžko bude někomu podaří, aby tolikrát za sebou vyhrál titul. Není to ani tak, že by ty týmy byly špatný, ale prostě ta úroveň šla tolik nahoru a těch manšaftů je tolik vyrovnaných, že si myslím, že dneska už je nesmírně těžký už jenom zopakovat titul. Ta atmosféra byla úžasná, že v tom Vsetíně, v té době, kdy se tam postoupil do té extraligy, tak my jsme chodili, většinou se hrál od 5 hodin a sraz byl ve 3 hodiny na zimáku a my jsme chodili těsně před tou 3, aby jsme byli prostě v té kabině a hala už byla to na stání, ten sektor na stání už byl úplně plný. 2 hodiny před zápasem už byl úplně plný ten sektor na stání, takže jako ta atmosféra, to byla neuvěřitelná. Já jako hráč, my jsme to vnímali jakoby pozitivně, ale pak, když jsem tam třeba, pak jsem přešel do té Sparty a přijeli jsme tam ze Spartou, až pak jsem si teprve uvědomil, jak se ty soupeři museli tam cítit v takovéhle atmosféře. To fakt, pro soupeře to nebylo nic příjemného. Když jsme dali na začátku 2-3 rychlý góly, tak to už pak člověk myslí jenom na to, aby byl v autobuse rychle pryč. Jo, a teď do toho ty chorály, ta vsetínská hymna do toho, jo, takže to, ta kulisa, ta byla neuvěřitelná. Derby, jako každý derby, no, prostě vypjatý, skvělá kulisa, atmosféra. Byli jsme úspěšnější v té době, té éry, tady toho Vsetína, tak jsme byli úspěšnější a s tím Zlínem jsme vyhrávali. Tenkrát, když to byly ty první roky, tak nás trénoval Horst Valášek, tak jsme vždycky za vítězství byli pozvaní k němu hned po zápase na pivo a na guláš, takže to bylo dobrý. Užívali jsme si to. Proti Spartě, tak to zase byl klub, který taky v té době ohromný pojem v republice, taky ty nejvyšší cíle, takže to ne, že by byla nějaký derby, rivalita, ale bylo to prostě porazit zase dalšího nejlepšího, který prostě v té době taky ta Sparta byla. Měla kvalitní kádr, takže to byly nádherné zápasy i pro diváky. Tam jsme chodili vždycky ten tým, to tam nemusel nikdo nic řídit. Prostě řeklo se, jdeme na pivo nebo jdeme si sednout na večeři. To se prostě přidali kluci všechno a jakoby, že by to vyloženě někdo řídil. No a někdo vydržel prostě díl. Už ty zmiňovaný kluci, a nebo někdo vydržel míň, no. Někdo musel domů, někdo tam měl rodinu, někdo neměl. Takže tak to bylo. My jsme měli větší výhodu v tom, že jsme byli v té době svobodní ještě. Na tohleto téma se strašně rád vždycky jaký bavím. I třeba jsem se o tom bavil s manažérem vsetínským, s Olinem Šteflem, jak to třeba dřívá věc v té době, jak ty týmy, když se takhle vyhrávalo, jak třeba finančně a to. A on říkal, že vždycky, jestli je to pravda, nevím, nebyl jsem jakoby u smluv, ale říkal, že vždycky 2-3 týmy měly třeba větší rozpočet, než měl třeba i Vsetín. Jo, jestli je to pravda, těžko říct, ale prostě samozřejmě patřil mezi kluby, kde prostě ten rozpočet byl vysoký, ale byly kluby, kde prostě ten rozpočet měli podobný, ať to byl Třinec, ať to byla Sparta,
myslím si, že i Vítkovice, že na tom nebyli špatně, jo. V té době, říkám, nerad bych, to už je to hrozně let, jo, ale prostě ta kvalita byla. Prostě jak přijde to playoff, tak to bylo nesmírně těžký, každá ta série. Možná asi za zmínku by stála ta série, kdy tenkrát zavřeli Romana Zubíka, bylo to v playoff, ten poslední titul se Vsetínem. A to bylo asi tak nějak nejtěžší, protože v té době se dlužilo na vejplatách třeba čtyři měsíce, jo, bylo to poměrně dlouhá doba. A prostě ten tým se tak neuvěřitelně semknul v tom playoff i bez ohledu na to, že bude jakkoliv finančně ohodnocený a podařil se ten titul vyhrát. Což jakoby fyzicky každý vrchol té sezóny byl nesmírně náročný. A tohle to bylo i, dá se říct, takový jakoby psychicky poměrně náročný. Bylo to nesmírně těžký období. Já jsem to začal řešit prakticky až po tom posledním titulu se Vsetínem, tak mě oslovila Sparta, zavolal mi tenkrát Martin Urbán, ten dělal manažéra na Spartě, že by trenéři pan Sikora s Pavlem Hinkem, že by měli o mě zájem, jestli bych o tom uvažoval. Já jsem řekl jo, v pořádku a domluvili jsme se hned prakticky. Pro mě i končila smlouva vlastně ve Vsetíně, takže a už tam byly ty finanční problémy, takže jsem využil tady ty nabídky Sparty. Ale během té sezóny jsem to vůbec jakoby neřešil, a myslím si, že ani nějak ty kluci, když to v těch hlavách jakoby samozřejmě nebylo jednoduchý, ale prostě ta touha vyhrát byla hodně silná, takže člověk se musel o to odprostit a každý věděl tím, že s tím úspěchem, když se podaří, tak prostě to je další stupenka do dalšího velkého hokeje, že jo. Protože pak si nás samozřejmě ty kluby rozebrali a o nás zájem byl, no. Takže to bylo jakoby díky těm úspěchům byl o nás zájem a pro nás to bylo štěstí. Hrozně si to vážím, jsem za to strašně rád, že jsem si zvolil tady tu cestu, ale život jde dál a člověk musí pokračovat a mít další cíle a takže je to za mnou, ale rád, a když se s klukama sejdeme nebo to, tak se štengrujeme a děláme si z toho srandu a je to příjemný, je na co vzpomínat díky tomu. Samozřejmě na ledě hrajou hráči, bylo to v těch hráčích, ty hráči byli velmi dobří. Ale na druhé straně všechno, celé to období, i ta špice, která to byl produkt doby, celý produkt doby. Ta doba byla, kdo žije v hokeji, prostě ne chaotická, ale ta byla prostě dravá, otázka kontroly, zacházení se svobodou, finance, peníze. A ve Vsetíně vzniknul prostě, bylo středisko, který převyšovalo, ne v podmínkách, ale prostě finančně převyšovalo všechny ostatní kluby a možná i proto to k tomu všemu došlo, že ta hlava, která ve Vsetíně za všechno zodpovídala, ta hráčům přála. V mnoha klubech, kde měl hokej velkou tradici a tak dále, ti noví představitelé, kteří vnikli do hokeje, ti nevnikli do hokeje, protože hokej milovali a že viděli prostě zdroj zisku osobního. To se samozřejmě může opakovat, protože dneska ten to je vlastně přírodní výběr všechno. Jo, že se stane, že přijde člověk, který přeje, vloží do toho peníze, vybere si dobrý lidi a tak dále a přivede to k výsledku.